Dámy a pánové, Before the Clash a Dead Match, Max Green, Matouš Kaluba, Danis TV Twix, Lucky Seven a Brunslice. Tak pojďme na to, OK? OK, jedem. Přátelé, dobrý den, vítám vás u další. Dobrý den a dobrý večer vám všem, jak tamhle ve studiu, tak samozřejmě vám na YouTube i na Twitchi. Jako vždycky se hlásíme z duplexu, z toho nejznámějšího a nejlepšího. Hej, Brunslík z nich má největší hlavu, tyjo, všimáte si toho? Nic, dobrý. U stolu vítám dva nováčky a tři už známé tváře. Lucky Seven. Miluju tě, I love you. Ahoj. Čau, čau. Honza Brunslík. Zlaču, to je turbo, bi turbo. Honzo, ahoj. Matouš Kaluba. Mluvím já, držu po ty. Max Green. Ahoj. A taky Danny z TV Twix. Kamo. Volga, mě se hrozně motá hlava tady. Panové, vítám vás tady. Sbíráme penízky na malého Štěpánka, který se sice neléčí s rakovinou, ale s několika jinými nemocemi pomocí QR kódu, který právě můžete vidět. Poslali jste už na dortem proti rakovině? Já jo. Tak čau, já jsem Lucky Seven, brňák, největší brňák, zabiják, tyjo. Je to poznat, sorry, nic vezlím. Pak jsem byl ještě na Prima Cool Talk, s nějakým rozhovoru. Tam jsem udělal vlastně song pro můj ex, prostě takovou, to je jedno, už to už je minulost. Je to jako zlý, začarovaný sen. Parnějších a nejsledovanějších streamerů na české scéně, těch sledovat, nebo třeba taky reakčních kanálů, třeba Sibiře. Doslova Highset ho vytvořil, jo? O tom ještě, co chci, to českýho Slavíka, aby to nedopadlo jako minulý rok, ale tak o tomhle, tyjo. Ono to tak dopadne jak minulý rok, Kaluba, ty jsi taky žeblíbenej jak na výstavě Koček, tyjo. Nejdřív jsem to nevadilo, tak smrka byl slučí. Pojďme si poslechnout Dannyho. Pardon. Hej, mě by zajímalo, jaký highlighty z toho neto vytáhne. To prostě dá ve smyšce jenom to překřikování na 5 minut, pak 5 minut mý keci. A pak z toho vyleze video, prostě aby to bylo jenom monetizovatelný na YouTube. Jakoby sparujeme více lidech, no, že to prostě jako takový živější určitě. Máš za sebou už právě sparing v 5 lidech, když jste se právě všichni? No takhle, v 5 jsme měli, ale ne všichni najednou. Hej, prostě ten Kaluba by si fakt měl nazobat nějaký prášky na uklidnění. Kávo, se máš furt, chceš uchyl nebo co? To chceš tak, místy? To je taky myslím úplně zbytečná otázka, co se týká Brunslíka. Trénuju tady s borcama Robin Chalopka, Šimon Olšer, děláme prostě, jdeme prostě vždycky do fitka, tam trénujeme prostě bomby, prostě přípravu trénujeme. Prostě. Zase prostě counter. Jo, takže třeba. Tak jej pozdravě. Ale nevím, no, jako no. Hej, prostě když si parta mentálně méně cenej vzájemně nadává do deptu, to je docela úlet, tyjo. Nic proti, ale to je silný kafe. No, já jsem si chodila 5 let, já jsem mu vařila, prala jsem mu, starala jsem se o něj, nosila jsem mu žrádlo až do postele. Víš, co to bylo za starost o manžela? No, já jsem tady manžela. Já jsem byla prostě, proč? Na rozdíl od tebe, já jsem byla věrná, no to ty nevěděla. Já jsem věděla, co to je mít starost o chlapa. Hej, prostě Kaluba a jeho psychický záchvaty, tyjo. Normálně, on tam fakt asi chodí bez medikace. To je tak nudný a tak trapný, nevím, jako takhle. Víš, Clash se nedávno docela proflákl tím, že měli problém s výhruškama určité sortě lidí. Teď se chce Clash profláknout tím, že zesměšňují postižený. Jako nic proti, ale zrovna z toho, že Max Green nosí na slouchátko, bych si asi srandu nedělal. Jo? Hej, já normálně fakt jako teďkom aktuálně mentálně těžce trpím. Hele, střízlivě a upřímně, jediný, kdo má jako čistokrevnou šanci
tam vyhrát, tak je opravdu Danny z TV Twix. Jo, zbytek jsou jako nuly. Honzo, co ty? Kdo je podle tebe nejsilnější bojovník z vás pětí? Hej, ale přitom jako třeba pro toho Maxe by to nebylo nic těžkého. Stačí přestat tolik kalit a fakt chodit víc na tréninky. Jo? A ty prachy, co neprokalíš, můžeš prostě dát do tréninku a je to paráda, ale sorry. No, no, jako co na to říct, no? A nebo Duklka, Váďa Videos, ten mi to už známý youtuberi nepřijmul. Protože to jsou kamarádi z Váďo Videos, takový trošku nuly, tyjo. Upřímně jsou pan nula. Duklok je nula. Ty brďo, tak OK, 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 a já jsem ztracený někde jak Goro před Tokiem. Vybrat největší bizár z téhleté pekice je těžký, přesně, souhlasím, podepisuju. Třeba i nějakou z originálních mých písniček, kterou vlastně třeba mám, tak když budete chtít, budu rád. Možná brzy. No, slyšel jsem, to bylo tak originální, až se mě z toho taky otočil kufr. Dobře. Než... A prý, že ty tam nedorazíš, ty se bojíš. Ne, já tam dorazím. Než si dáme no, poslední kločku otázek. Že to nedojdeš. Třetí otázku pro každou nedojdeš, z vás. Protože bude... Já už vím, co mě Brunslík připomíná. Teď mě to došlo. Teď mě to došlo, jak se na něho dívám. Jan Verich polobotomii. Řekněte, že ne. Nejsem a protože to bych se nebavil s Honzou Beníkem. To, že mi tady vylítne nějaký výraz, protože mě tady někdo k tomu nutí, abych to takhle dělal, tak to je další věc, jo? A tady to samozřejmě... A kdo tě nutí? Ty vlasy v mojí hlavě! Teďka koukám pohádku, jo, nebudu tě rušit. Koukám teďka pohádku, mám tady... O takhle si ale? Tohle bylo dobrý, tohle byl mistr Reflex, tyjo. To by... To by... Taky má epileptiaky. Why are we still here? Hej, chudák ne to, ty. Chudák já. Chudáci my všichni. Stare down v rámci deadmatche. Pánové, pojďte všichni najednou. Já. Pane. Na smarocu. Já radši. Kuci. Tak, tam se nám takedown jak nepovedla, neomylem. Brunsla se tváří, že by se chtěl zapojit, ale pevně doufá, že ho bude držet nějaký bodyguard, aby se nic nedělo. Stejně tak Lucky Seven, stejně tak tyjo Kaluba, no. Dobrý, dobrý. Pojď Maxi, pojď brý. To je takový hlazeníčko. Dobře, tak tady to asi už líp nepůjde. Přátelé, děkuju vám za sledování dnešního hodně šíleného dílu. Lesi, řekl bych taky děkuju, ale dneska fakt děkovat nechci. Toto bylo boží utrpení. Dámy a pánové, toto bylo boží utrpení. Tohle se vám stane, když se nebudete věnovat svým dětem. Já nevím, co na to mám říct, jo. Já beru to jako prostě cringe. Klešovej cringe, dobrý, ale... Cringe ze školky. Pro mentálně narušený děti. Bez domova. A bez jakékoliv vize do budoucna. Ty brďo, překřikovaná, šaškárna, zoologická. Prostě všechno do sebe, všechno do sebe. OK, přijďte za náma live na stream, na Twitch, na YouTube budete odběr, like, sdělejte tohleto video. A pošlete mi nějaký kafe, protože tady fakt budu potřebovat ale velkou rekonvalescenci. Já se s váma loučím, mějte se hezky, no, hlavně buďte v pohodě.